Oh yeah, dámy a pánové, dneska tady máme pokračování z našeho tycoonu na Pulpy Playtime. No, myslím si, že v dnešním videu už to dostavíme, já teda v to pevně doufám. A lidi, mám tady našetřeno přes 500 000, takže doufám, že to neutratím tak rychle, jako když jsem si koupil v minulém díle peníze, protože to bylo dosti nepříjemný a bylo to dosti bolestivý, takže doufejme, že dneska toho uděláme co nejvíc a doufám, že dneska to i dostavíme. Nicméně pokud se vám tohle video bude líbit, určitě zanechte like, pokud byste chtěli třeba nějaký jiný tajku, nějaký zajímavý, tak mi ho určitě napište do komentáře a já ho třeba natočím. Dobře, já už to nebudu zdržovat, jdeme rovnou na to, já se jdu podívat, co tady teda máme. Máme tady za 10 000 ještě tohleto, to nám dá jasný střechu a takhle, aby to nějak vypadalo, takže tohle už máme hotové. Tady už jakoby nic není, tady je nějaký VIPčko, to nepotřebujeme. Tady se podívám, tady to je taky VIPčko, tady se nám prodávají naše postavičky. A vypadá to, že teda půjdeme se podívat, kde co máme dál pokračovat. Za 15 000 tady další exteriér, to bude další střecha a stěny, předpokládám. Ne, jenom, ou, to je ten komín takovej, jo, dobře. A jasně, a ještě za 15 000 znova, a to nám tady dodělá co? Yes, další střechu. Super, tak už se nám to tady začíná krásně rýsovat. A my teda nevím vůbec, kde bych měl jít pokračovat. Já si to tady spíš všechno ještě projdu, abych náhodou na něco nezapomněl, aby jsme to fakt měli 100% udělaný. Tak, tady máme další exteriér za 25 000, to nám dodělá další střechu. Že jo? Jasně. Super, už to krásně vypadá. Ale tady taky něco svítí. Ale to je to VIPčko, to my nebereme. A je to pravda. Tak co je? Tak, tady nahoře je vlastně ta šachta, do které bych se teda mohl podívat, protože vím, že tady... Jo, tady jsme, myslím, minule i skončili. Takže já bych to tady rovnou i začal pokračovat a aby jsme to tady měli hotový. Takže konvejer za 15 000, jasně. To nám bude za chvilku vydělávat další peníze, takže tady rovnou koupím dropper. Další dropper. Upgrader. Je super, upgrader 2. Super, a teďka nám to bude vydělávat další peníze. To je nejdůležitější, aby jsme si potom mohli vybrat, protože předpokládám, na to, že jsem měl 500 000, tak už mám 360 tisíc, což není jako moc, jo. Takže já si myslím, že mi to za chvilku zmizí, jelikož ty položky tady jsou docela drahý. Tady další upgrader za 60 tisíc. Jako říkám, že prostě tohleto jako je docela drahý, no. Rovnou se nám tady otevřel další exteriér, ale ten koupím potom. Já tady koupím pilíře, jasně, koupím tady stěny. Koupím tady hračky, jo, aby to tady vypadalo, že jo. Pak další stěny, poster, plagát, no jo, aby to tady prostě vypadalo krásně, že jo. Co tady máme, Railings 2, to je tohle, aha, jsem chtěl říct, že nevím, co to je, ale je to tohle, s tím, že rovnou tady postavím další platformu, jasně, chápu. Jo, je tady toho čím dál víc mi přijde, no, začneme tady. Nechci free skiny, nechci, nepotřebuju, děkuju, já tady stavím svůj továrničku. Tak, pipy, jasně, ty jsou tamhle, dobré, potom cedule. Proč slyším střelbu? Já slyším střelbu v mý továrně. Halo? No, radši se schovám dovnitř, vypadá to tady docela nebezpečně. WTF? Tak, jdeme pokračovat. Staircase za 12 000, jo, nějaký poschodí. Potom tady máme platformu. Aha, to se staví nad náma, další railings. A tohle VIPčko, tohle ne. Takže, co je tady, další pilíře. Jo, to je takový ten designový pilíř, takový ten průchod, krásný, dobrý. Tak, potom tady máme co? Potom tady máme teda sailing, což je osvětlení, asi předpokládám. A wow, teď se to úplně rozzářilo. A exteriér, tak ten rovnou vezmu, ať se nám to tady rovnou krásně postaví. Yes, ty krása, ale fakt jako, už musím říct, že ta továrna je obrovská. Jako ne nějaká maličká prostě továrnička, ale že fakt jako je obrovská. Což je fakt skvělý. A já se tu podívat teda tady, takhle nahoru, co tady máme. Jasně, tady máme teda, jo, chápu, takže tady je vlastně ta šachta, kterou jsme se dostali sem
A teďka jsme vlastně tady, kde už to teda máme, předpokládám, asi už teda hotový. Super, paráda. Tak já se tady podívám, jestli tady něco náhodou nechybí, aby na něco nezapomněl. Je tady jen to VIPčko a jinak vypadá to, že tady už máme teda všechno. Co nám to vůbec tady vyrábí? To je nějaký dinosaury, OK, OK. Dobře, tak jo, tak já jdu teda ven a půjdeme se podívat dále, kde co máme postavit. Dále tady máme teda special room teleport a daycare teleport. Já bych to tak viděl, že... Počkej, tohle co? Tohle už máme? Ne, tohle taky nemáme, dobře. Koridor. Takže to koupím. Ne, nekoupím. To nemůžu koupit. Aha, aha, tak tomuhle teďka úplně nerozumím, ale dobře, tak jo, půjdu ven. Tady můžu stavět, yes, tak tady můžeme pokračovat. Podlaha, jo, OK, dobře, tak jsem zvědavý, co tohle bude za místnost. Schody, OK, schody takhle někam dolů, dobře, dobře. Railings, nějaký zábradlí, to tady vlastně úplně všude, jinak peníze už mi dochází jako rapidně. Ty kráso, cože? Hej, tak tady toho bude strašně moc ještě, ale jak jsem říkal, já to fakt dneska chci dodělat v tomhletom videu. Uvidíme, jak tohle video bude dlouhé, ale pokud se vám líbí takové videa, tak určitě dejte like, ať to vidím. A já jdu teda pokračovat, co tady máme dále? Máme tady teda... train tracks. OK. Koleje. A... jo. Za nějaký ty rebirths můžeme koupit vlastně vlak a to bylo i v té druhé místnosti, že jo? To ještě musím zjistit, jakoby, kde to seberu, nebo tak. OK, máme 397... Proč je? Ne 397 tisíc, 39 tisíc! Tak to je hodně málo. No, tak to vypadá, že tady koupím tohle. A koupím tohle? Ne, ani tohle už nekoupím. Dobře, tak koupím ty pilíře. A už nemůžu koupit nic. Takže půjdu asi zpátky. Půjdu teda asi zpátky a půjdu si vybrat peníze. Doufám, že se mi tam našetřilo hodně. 180 tisíc, to jde, to jde. Já si myslím, že tohle je fajn, ale i tak si myslím, že to hnedka bude pryč. Tak, my teda tady budeme pokračovat. Já tady koupím pilíře, stěny, jasný. A teďka už vlastně budeme pokračovat tady. Sidewalls. OK, ty krásy už se tady začíná rýsovat, už to vypadá pěkně, už to vypadá moc pěkně. Pilíře. Světla, jasně, další světla. Co tady máme dále? Hele, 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 počkat, teďka musím koukat na věci. Potřebujeme tohle, jasně, a teďka, aby nám to vydělalo další peníze. Já na to nikdy nekoukám prvně. Potom nemám peníze, ty krásu, pak se divím. No, teď si zase budu muset jít vybrat. Dámy a pánové, našel jsem takovou věc, která, nevím, jestli jsem to měl dělat, sakra, ale jsem hugi bugi. Aby to prostě jako dělalo tu atmosféru, tak jsem si tady pořídil Hugio Vugio a jsem to já. Takže jo, momentálně už nebudu tady stavět za Bozio, budu tady stavět za Hugio Vugio. Oh yeah baby. Nicméně se tady snažím šetřit peníze, protože i tak, jak jsem říkal, že mi to jako vydělává rychle, tak mi to vydělává sakra pomalu mi přijde. Ale co, jsem tady hugi hugi, takže úplně pohodička, jsem tady chodí po svý továrně a hej, největší frajer, že jo, prostě má tady svoji sochu a jo jo, musím si to tady hezky dostavit, tu továrnu, abych to tady všechno měl ready. Tak jo, co tady máme teďka? Máme tady teďka ještě nějaký pilíře. Pojď, ne, co dělám, zase, chyba, musím tady dostavit ty dropery, sakra. Takže dropper. Cože? 88 tisíc. Ale už mi to tady vydělává, aspoň něco. Dobře, no, tak aspoň něco. Takže v tom případě, co já tady... Hodiny? Za 40 táců. Ty kráso, to je tak drahý! Si ze mě dělají srandu. Ach jo. Dobře, na co mám? No, můžu se tady koupit pilíře za osmičku a už mám 5000 a nemám zase na nic. Fakt super. Já to asi vidím tak, dámy a pánové, že já půjdu k mému bankomatu, takhle krásně, počkám si tam, až tam vydělám nějakou raketu peněz a potom půjdeme utrácet, protože takhle to jinak nejde. 230 tisíc, tak schválně, jak dlouho mi to vydrží. No, jsem na to zvědavý, protože pro vás to byl střih, pro mě to bylo utrpení, jsem tady čekal jako opravdu dlouho, takže jestli mi to zmizí do pár vteřin, budu naštvaný, ale no, rozhodně jdu tady dodělat tohleto, za 80 tisíc si jdu koupit tady dropper a vypadá to, že více dropperů tady koupit nemůžu, no dobře, dobře, takže to bych měl, teďka teda co tady mám koupit, co je tohle, jasný, světlo? OK. Dále tady máme nějaké pilíře,
A stěny? Jo, dobře. A tohle teda co? Tohle nemůžu si prostě koupit. Dobře, dobře, dobře. No, tak to kupovat nebudeme zatím, než zjistím, jak se to kupuje. A tohle teda taky nemůžu. V tom případě tady to vypadá, že to je jakoby všechno. Což je divný, protože tady to vypadá docela prázdně, ale půjdu se podívat teda sem. No, z nějakého důvodu se tam nemůžu dostat, protože tam není žádná platforma a vždycky spadnu, takže tam se teda taky nedostaneme. V tom případě tady, to je asi taky všechno. Fakt by mě zajímalo, kde se beru ty rebirths, ale pokud na to dneska nepřijdu, tak mi to když tak napište do komentáře, pokud to třeba víte. Daycare, tady to taky nemůžeme vzít. Tohle nemáme hotový. A cože to je? Já jsem spadl! Main production teleport. Dobře, takže jdeme pokračovat tady. Takže nějaká podlaha. Stěny, nebo stěna. Stěna. Není tady náhodou něco jakoby na vydělávání, ať zase tady nebudu nadávat. Vypadá to, že není. Takže další stěna. Co je tohle? Jasný, brána, to je úplně jasný. Potom tady máme teda nějaký, jasně, takhle ten strop, pilíře, beru. Co je, stěna další, trubky, ty nesmějí chybět, že jo, v puppy playtime, a keypad. OK, dobře, takže tohle bychom měli a jdeme pokračovat tady. Máme tu teda další stěnu, máme tady stěny pro keypad, dobře, tady je ta security, OK, OK. Já nevím, kam mám jít, tak to vezmu zprava. Takže televize, kráso, dobře, dobře, tady by to chtěl asi stěny, že jo, no jasně, aby jsme tady náhodou někam nespadli, kamery, ty taky nesmí chybět, a tady je to teda asi všechno. Dále tady máme armory room, OK, a já už zase nemám peníze. A tady vypadá to, že si budeme moct koupit zbraně, a proto jsme slyšeli ty výstřely, už to chápu. Takže teďka si tady můžeme koupit armory wall, tady tu jedničku. Potom tady máme dvojku a tady miliardu zbraní, jak na to koukám, nebo různých to, takže tady je zbraň, to si rovnou můžu takhle vzít, ukáž. Oh, ty krás, jak to zbraň drží, no, dobře, tak ještě, ježišmarja, tak ten jsem se asi podělal, no, chtěl jsem říct, jak tu zbraň drží, ještě si ublížíš, ty debílku, takže trubky tady, taky všude trubky, to je jako fakt nesmí chybět, laser, OK, ukáž laser. Ukaž, jak funguje laser. Nic moc. Basic jetpack. OK. Tak ten, neříkej mi, že můžu tady... Počkat. No, na mě to asi úplně moc nefunguje. Sakra, co to je? Ježiš, já jsem tady bugnul. Ne. Tak jo. Tak, jsem se tady bugnul. Dobrý, v pohodě, žiju. Potom tady je meč. Který vypadá sakra, že je dětský, ale tak jako jasně, hračkářství, že jo, pohoda, prostě mám tady meč. Jasně, tady tu, ten strop. No, možná si říkáte, proč to kupuju, když to asi stejně asi nebudu používat, kupuju to z toho důvodu, abych fakt jako, abych prostě měl 100% toho tycoonu. I když si myslím, že 100% fakt nebudu mít, protože tady jsou některé věci, kterým úplně nerozumím a nemůžu je koupit. A proto se asi obrátím na vás, abyste mi napsali, jak to dokážu, nebo kde to dokážu prostě sehnat. Rocket Launcher, ten vypadá jako, že je fakt dětský, ale dobře, třeba bude fungovat. A jo, to víte, že bude fungovat. No jo, takže když sem někdo přijde, tak dostane pěkně přes zubu. Co tady sakra dělá Talking Ben? Můžete mi to vysvětlit? Vypadni! Dobře, a tady máme teda co? Tam nemůžeme jít, OK. Tím pádem tady je to asi všechno hotové. Protože tady už jsou jenom VIPčka a to koupit nemůžu. Takže jo, vypadá to, že to je všechno hotové tady. Takže si to projdeme znova. Daycare, tam když vlezu, tak jo, já už myslel, že to je, já už jsem se zasekl kvůli tomu, že já jsem myslel, že zase spadnu do toho voidu, ale tady to nemůžu, protože nevím, jak tohle seženu, ty rebirths. OK, dobře, takže daycare nic. Special room, teleport, tady je to všechno hotový, tady je to jasný, i když nám toho tady prostě miliarda chybí a já nevím proč. Sem když vlezu, tak se propadnu, jasně, to je skvělý. Security room, teleport, to jsme právě dodělávali předtím, že jo, tady už je to taky úplně všechno hotové, tady už jako nám to tady vydělává krásně, dobrý, super. Main production teleport, to je vlastně to, co jsme dělali teďka, že jo, tady už je to taky všechno hotový. A tím pádem to je asi úplně všechno.
jakoby, nebo takhle, já vím, že to není všechno, ale já nevím, jak se k tomu dostat. Ještě si tu celou továrnu asi projdu okolo, kdyby náhodou. Moment, hele. Tady jsou ty Rebirth. A ty jsou za Robuxy. Takže tím pádem my máme celý Tycoon hotovej. Já už jsem se teda lekl, že to nebudu mít hotový, ale ty Rebirth jeden stojí 500 Robuxů, a nebo 600 tisíc. Jakoby, jestli jeden stojí 600 tisíc, tak bych tady byl fakt strašně dlouho. Tohle asi záleží už jenom na vás. Pro mě je ten Tycoon úplně hotovej. Já si myslím, že fakt jsem udělal všechno, jakoby, co jsem mohl. Takže si myslím, že jsem to jakoby dodělal. Akorát tady jsou prostě tyhle ty blbůstky, který... No, když tady dáte třeba nějaký krásný počet lajků, třeba 1500 lajků, tak tady budu čekat a budu vydělávat na ty Rebirthy. Takže dámy a pánové, tohle bude všechno z tohle videa. Já vám strašně moc děkuju, že jste se dívali. Pokud se vám video líbilo, zanechte like. Pokud mě ještě neodebíráte a chcete vidět více Robloxových videí, určitě odebírejte a dejte zvoneček. Tohle bude ode mě všechno. Mějte se hezky a zase příště. Ahoj.